Jdeme si tam, chceme tancovat. Tak pojďme na to, tak pojďme na to teda. Já vím podobně tancovat jako ten malý smrt, vy si myslíte, že ne? Vy si myslíte, že nemám tancovat jako ten malý smrt, tak se pozrite na to, ok? Tak se pozrime na to. No! Začni tancovat, lebo tě rozbijem. A šedě, šedě! Kdyby že jsem, to je možná, že já jsem také za mě pesničku. Ach bože, 20 od Fogyho dneska, čo ti je zle? Čo ti... Tak to... Ježiš, jaký cute, ukáž? Takého psíka chcem. Presně takýchto psíkov chcem. Taký... Pozri, jaké to zlaté, ty kokotka, víš? Já se trápím tak do školy, si myslím. Zátvorky, koniec, hranatý zátvorky, pohodně odpovědat. Hranatý, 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 zátvorky, začátok, hranatý, zátvorky, koniec, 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 hranatý, zátvorky, začátok, hranatý. A few moments later. Koniec hra na těch zátvorky, začátok hra na těch zátvorky, koniec hra na těch zátvorky, začátok hra na těch zátvorky. Počuvaš? Může ti něco poslat na pesničku? Pustíš ho? Ne. To se zma ignoruj. Radko. To chce banina do koniec hranatej zátvorky, začiatok hranatej zátvorky, koniec hranatej zátvorky, začiatok hranatej zátvorky, koniec hranatej zátvorky, začiatok hranatej zátvorky, koniec.